approaching the target zone. When they get under fire, stay close to me. We are Team Alpha. Do what I say, and you will see the next sunrise. Clear? Mosko Rhapsody byla střílečka, která byla vlastně měla několik zajímavých jako jak už tomu říká, inspirací. První byl Rainbow Six Las Vegas, kde byla kombinace mezi prvním pohledem a třetím pohledem pro covery. Takže se vlastně, když se připnul na covery nebo použil si covery, tak se připnul do třetího pohledu. Odehrával se v Rusku. Jedna z jejich právě inspirací byla kniha Ikona, která vlastně pojednávala o takovém zvláštním převratu v Rusku, kdy se tam prostě nějací lidi zblázní, zastřelí prezidenta a vznikne tam jako totální chaos. A my jsme tam jako mezi tím, jako hráč se mezi tím pohybuje a snaží se to nějak pořešit. Kdybych to měl žánrově někam zařadit, tak to byla taková klenciovka s víc tou armádní tematikou. Jo, malinko se to opíralo o jeden z příběhů Frederika Forsytha, on má takový jeden román, který se jmenuje Ikona. Tak to bylo to z Ruska, západní agent působící v Rusku převrat nebo nějaká taková změna režimu a teď s tím spojený příběh. Jo, tak nějak to bylo s tím, že na pomezí občanské války a vzpoury nějakých gangů a takový to bylo rozsáhlý. Do týmu Moscow Rhapsody jsem přišel v době, kdy ten tým dokončoval demo, což byla právě ukázka, jak by ta hra měla fungovat, jeden hratelný level s grafikou, s efekty a s hratelností. Že jsem maličko jsem se zapojil do toho dema a potom jsem se tam věnoval plánování a nakonec jsem se tam míchal i do designu té hry. A myslím si, že to byl jako velice ambiciozní projekt s obrovským potenciálem. A i to téma bylo v té době velice zajímavé. Myslím si, že pořád je zajímavé. Rusko je pořád země, která má v sobě spoustu tajemství a spoustu neznámého. A myslím si, že střílečky byly a budou pořád jako velice atraktivní žánr. Takže myslím si, že tahle hra byla jako naprosto vynikající a na velice dobré cestě. Myslím, že ta hra měla naději na úspěch. Pracovali jsme na ní 2 roky a vlastně s tím, že jsme dělali a pomáhali jsme dělat vlastně engine, na kterém jede teď Mafie. Bohužel po akvizici studia Illusion Softworks firmou 2K, tak opět bylo nutné konsolidovat zdroje tak, aby konečně mohla vzniknout Mafie, což teda trvalo ještě další 3 roky. Ten právě k tomu, aby se všichni mohli přesunout na Mafii, tak bylo nejjednodušší ten projekt zavřít a aby se prostě ta pozornost netříštěla. V té době, kdy jsme dělali tady tyhle hry,
tak my jsme fakt to brali jako kdyby naše dítě. My jsme fakt pro ten projekt vždycky žili, pro nás to bylo to nejdůležitější. No ani tak, jak kdyby ta firma, ale skutečně ten projekt, jakože jsme fakt investovali do toho strašně moc osobného času, prostě fakt jsme chtěli, aby ta hra byla super, aby prostě jsme byli na to hrdí. A když nám vzali tady tenhle projekt, tak to nás jako dost jako ranilo, prostě fakt jsme to nesli těžce. Byla tam taková určitá rivalita mezi Mafia týmem a Moskou Rhapsody. Ono na jednu stranu to bylo super, že vlastně ty týmy jak kdyby měli tu motivaci se jako posouvat dál, jako být lepší než ten druhý tým, takže bylo to z tohto pohledu jak kdyby dobré. A špatné to bylo z toho pohledu, že vlastně když jsme potřebovali pomoc jako mezi sebou, tak ta ochota už nebyla taková úplně velká, protože že jo, když každý ten projekt chce být lepší, tak proč pomáhat tomu druhému? A právě když se to ukončilo a byla potom možnost, že část těch lidí teda se přesune na Mafiu 2, tak nebyla tam úplně velká ochota. Takže jsme vlastně díky tomu se snažili založit nějaké nové studio a našli jsme tehdy partnera v tom Kyuju Entertainment, kterému jsme vlastně přivedli lidi a založili jsme Vatra Games. Vlastně neměli jsme z toho vůbec nic, oni dostali zadarmo studio 25 lidí. Hodně lidí odešlo hned na začátku. Já jsem měl poměrně dobré vztahy jako s lidma z Mafie 2, tak jsem přemýšlel, že či rovnou odejít do té Vatry, anebo ještě jako zůstat teda v Mafia týmu a nějakým způsobem jim pomoct. Rozhodnul jsem se teda, že ještě tam zůstanu, že teda jim pomůžu, takže jsem pokračoval vlastně jako designer, dělal jsem na nějakých misích, plus jsem pomáhal s AIčkem, ale už jsem se jako nedokázal úplně zříct s tím projektem, už pořád jako mě chyběl ten původní projekt a ono, jak člověk naskočí už na ten rozjetý vlak, už to není úplně ono. A pořád mě jako lákalo začít to nové vlastně v to Vatra Games, že tam bude jako něco nového, můžu začít od začátku, tak jsem se teda nakonec rozhodnul, že půjdu tam za nima, za klukama. A přesunul jsem se teda do Vatra Games. V momentě, kdy ten projekt vlastně zaniknul, tak byť část těch lidí prostě odešla a založila si Vatru, tak pro mě bylo mnohem zajímavější se právě s lidma, který jsem ještě znal z Take-Two a z 2K, se podílet právě na dokončování té Mafie. Produkční, který stáli za Vatrou, v té době nechtěli zaměstnat zvukaře. Já jsem to tak teda pochopil v té době, kdy docházelo tady k tomuhle tomu rozdělení. Kdyby bývali asi mě požádali, tak by tam zřejmě odešel. Ale v té domě o mě nebyl zájem, byl tam nějaké vize, nějaké externí spolupráce možná, ale to bylo všechno v oblacích a na té Mafii bylo tolik práce a já jsem měl obrovské štěstí, že jsem se tam potkal se šikovnými a kamarádskými lidmi v tom audio departmentu, tak mě to tam vlastně jako bavilo. Já jsem neměl úplně takový to, co možná měli jiní ti kluci, kteří byli měli kolem sebe jiné podmínky, jiný tlak třeba od firmy a tak. A nelíbily se jim ty rozhodnutí, které firma v té době dělala, tak se rozhodli odejít a já jsem tohle přímo nepociťoval. Takže já jsem nebyl jsem úplně rozhodnutý, protože mně se tam vlastně líbilo. No, on to hodně dělá tady v těchto firmách, doopravdy hodně dělá lidský kolektiv. Ve chvíli, kdy tě někam přijmou, vezmou tě za svého a máš tam slovo, tak jako to vlastně funguje, takže jako nehledáš moc úplně. A přece jenom Mafie pořád byl prestižní, nebo je prestižní značka, jo, taková výkladní skříň českého herního biznisu, jak jsem si říkal, tady je spousta příležitostí se spoustu věcí naučit a uplatnit se a tak. V něčem to šlo, v něčem míň, ale takový je svět. Jo.